dneska pro vás má připravený. To je samý poklady, kámo. Jo, myslíš. Věřím tomu. Jde na to. Jde na to. Nazdar, Vortias. Dobrý. Čau, Vortě. Čau. Čau, čau. Co tady pro nás máš, kamaráde? No tady ty čtyři kolečka. Tak kolik máš dnesky? 4,5 kola. 4,5 kola, je tam ještě jedno dětský. Extréma, extréma, extréma od Hara. Žádná Amerika tohle. Tady jedno dokonce s odpluženkou. To se někdo bude mít, tak doufám, že si je užijou aspoň trošku ty kola. Tak jo, to je bezvadný. Tyjo, dáme kouká nějaký helmy. No, jsou tady helmy, duše. Nějaký košík na láhev, protože na těch kolech snad jenom jeden. Nějaký brašničky na bobule, na kořínky. Skvělý, když si to máš za helmy tady, to Ski plameny, jo. Ty vole, laser. Myslím, že to by šlo, ne? Tak to určitě, co? Tomu ver. Na pořádný hit grind úplně ideální. Dostali od kamaráda, od našeho servisáka, který nelenil, vymet všechny sklípky, co tady má a připravil tyhle ty nádhery, který vezeme za nedlouho do Maroka. Takže díky moc. Tak to dobře jste pořádku, to bylo. Jo.